To si doufám nemyslíš, že ti vyjde tohle. To si doufám nemyslel, bráško, že ti tohle vyjde. Píče, nestřílej nějak 1000 metrů. Víš co? A dost. Na kolik má můj ufan HP, ne? Stejně na hit, tak aj tak. Super, no ale jako to mě moc nepomohlo, ten je úplnou píču, jakože doslova. Pozor, profesionál. To od kdy dávaj boty do turnaju, to už je tak moc jde ta hra? Kam ten musí být dožralej. Nejlepší hráč? Kde je, pičo? Počkej, aha, já mám byt! Nevěděl, kurva. Ježiš. Ježiš, prosím. Čudo, já jsem dneska dal progres 2 obrazovky, chápeš? Slibuješ? Jo. Možná. Čer, myslíš, že umřu? Dobrý, to je NPCčka, že to týpek. Ty kur... Kamo, hádám, že mě teďka nezničil... Hádám, že mi to nezničil týpek, který v sám není v zóně momentálně. Tupej idiot. Ok, dál. Ježiš, nevím, tak už má unban Benko, nevím kurva. Však má time na 15 minut, to počká kurva. Kam co jako bude robit ten idiot s tou bazukou? To je skunk. Sprite mu prdel. Ty pičo, já jsem nuts! No tak to můžem jebat. Víčo, jeden hit. To je jenom a piči, jdu to vyhrát. Musím vyhrát tuhle hru. Po týhle mu se vrvaj. Píčo, v klidu zase. Kamo, actually? Čer, mám tam pednout a vzít high?
to je smart play. Jedna, dva. Okej, dobrý, tak tohle koko to jebu. Ne, tak dolů, ne, tak dolů, ne! Jakoby já jsem dostal time, ale jinak chill, už je to raid zavináčko Cika Arts, hraje si jak mechanický God Boost. Okej. Já se nemohu vzít to high, protože tam byl píčo z ještěrkou. Okej, nice, to byl plánovaný, teď popnu big. Víc za 50 tisíc. Jebe na hlavu, ne? Ježíš, co dělá na soužerali. To bych docela schaloval ten loot, kurva. Mám pořád svůj pet? Mám. Co? Mám fíče, jolo. Za 30. On má bazuku. Dobrý, 40 bodů plus. Máš 14 kilo a stejně mám 0 earnings.